Tak zdravíčko, dámy a pánové, já vás zdravím dnešního už pátého dílu Assassina. To konkrétně Syndicate. A jelikož jsem tak blbej, že mi to nedošlo, takže hlavní příběhový mise se sbírají ve vlaku. Takže tady si vyzvedneme příjem. Máme tady pohledí. Lék. Sakra, tohle jsem nechtěl. Na tohle zeď prášť. Vycení. A tady máme vlakový úkryt. Poručná odvení 3. Nalákejte agresivní prvně zpět do vlaku. Začneme asi tím. No, začneme tímhle s tím vyšáčkem. These past few days when I've been doing my round, some bumpot starts following me. Nervous looking laddie. He's up to no good. Tell you what, do your rounds as usual. If he appears, I'll keep an eye on him. When we return, put him into the train. Aye. All right. Tak. Trošku jsem zesílil zvuk. To se na místo setká. Tak, chtěl jsem začít kupat tuhle epizodu, ale to musí myslet pro. Takže jeden, ale si tady nemůžu vyskupovat. Dobrá, takže jdeme na místo setkání. Což je tam. Máme tu nějakého šumáře? No, než bychom si... Ej, když budeme si... Tak. Agnes, take care. There's a gang out looking for you. Ach, not at all. Just one gleek at laddie following me. You certain? Certain as can be. Really? No, no, no. What are you doing? We're counting on you, Nance. There he is, the rascal. Sorry, miss. That's Mrs. to you, you great oaf. What's that man doing, Mama?
You damn pillock. Sorry, but that woman's from an important gang. Gang? What gang's that? I think it's in a train. Sounds like the bastards will be okay, look. Alert the lads on the rooftops. We'll take her out. No, já potřebuji na tu střechu. Prdel, já to nestihnu. Kurník. Dobrý, takže o, v pohodě, teď jsme začali, takže ještě jednou. To začíná teda. Ne. Do prdele. Tak ještě jednou. Tyvo, toto začíná, tyvo. Já jsem levej. Ty vole, já to zase nestihnu. Do pytl. Nic, musím čumět po těch střechách, které jsou jen ty odstřelu oči. Prvních 10 minut a už jsem čtyřikrát chcípnu. Ven třikrát? To je jedno. A prostě zase jsem chcípnu. Je tady. Další je tady. Kde další? Další je tamhle. Thank you.
je tadyhle. Žádné není. Tohle je další. Kam jde? Rovně jde. No, they're dangerous. There might be an ambush in the station. Denny, be daft. I must get to the station before Agnes does. Tak. Nigel Bumble. Why were you following us? I want to join your gang. Ah, for Christ's sake, he knows who we are now. All right, laddie. I can use you to tidy up the train a bit, if you didn't mind getting dirty. Really? Terrific! You won't regret it, miss. Hi. Já ty mise tady nebro, ale dobrý, jdeme na útěk v bedně. Takže si dáme útěk v bedně a pak půjdeme ještě na tento úkol.
Another exciting night home for Evie Fry. Just on my way out, actually. I found the Peace of Eden. What's this one going to do, hmm? Heal the sick, deflect bullets, control the populace? They're dangerous objects, Jacob, especially in Templar hands. Oh, you sound exactly like Father. If only. Lucy Thorne is expecting a shipment tonight. She's Starek's expert in the occult. I'm nearly certain she is receiving the Peace of Eden Sir David Brewster mentioned. Sounds like fun. Mind if I join you? Promise you will stick to the mission. I swear. The contents of that box are worth more than your life and those of your entire family. Do you understand? Yes, Miss Thorne. Careful there! And double the guard on that cart! Now, Miss Thorne, there's the matter of some papers for Mr. Starek. If you'll just come this way. Very well, but make it quick. Whatever it is she's after, it's in that chest. There are gunmen on the rooftops. Can you dispose of them before I reach the cart? I was hoping for a challenge. A je to ten pár skulpturů. Omlouvám se za malinkou pauzičku. Jenom se tady ještě koupneme do vednostní vody. 2, 2, 2, 2, ne za 2. Yep. Poslat jednu šipku. Pošlu šipku, tak by to to mohla povražit, ne? Tak to zkusíme. Kurňa, to je nervózní. Dostaneš ty, jen tak pro případ. No.
bylo podle plánu. Hlavně mi neříkej, že budu řídit já, vole. Na něj teda. Kudy jedem, Jacobe? Who's a good boss? Go
come over here and get us then. Jacob, stop it! Come find us something hard then. What are you supposed to do with papers? My Please, sister girl. Can dodge bullets if too. Bíjena. Já to snadám. Díval se tím, že se nebuchla i výroba do hlavy. From Camden Loch, and my wee sister, the seamstress, did a discount on the curtains. Seems a letter has come to Jacob. Zase ten dopis, jo. Tak dáme na střídačku tyhle styčky. Já to musím bude hrát, nebo to nepustí asi do další sekvence. Jo. Takže si dá... Fetching outfit, I must. Nigga, what else will you nigga on? Achieving the goals and switching pretty. Oh, yeah. Nigel went out drinking with a gang last night. They ran up against some Templars in Kiltland. But Nigel was too sozzled to get away. Knew the constables have him up for murder. No. Tak to ne, tam si dáme fester, bo. No tak sem si dáme hudlo. A nevadí, takže si odemkneme tady nějaký vyhlídky, aby jsme měli nějaký fester, bo, aspoň každý čtvrti. A trochu se proběhneme po městě. Co? Hele, novinář, to se nám hodí. A nehodí, máme všechno. A nemůžeme něco vyrobit? Výroba? Chovení? Nemůžeme. Vyrobit, vyrobit.
zatčení. Co mohli? Jdeme tu hličku. Podíváme se. Nazdar strážníku. Jenom se tak okolně proběhnout. Já se budu muset běhnout okolo. Vlastně. Jdeme na tamhle stůl. Hočka. Něco šťavnatýho? Možný hrvábí. Výlos nahoru. Ty bylo docela provoz na tu dobu, ty tím žijí. Čím na on těho on spadne. A když už jsem tady. Hezky.
Jde. Jsme chtěli, tady běžíme cestou. Jo, tady vyhodí to. Kamkoliv poběžím, tak asi ty vyhlídky budu odkrývat, ty ještě nejsou. Je to rychlé cestování fakt jako chybí, když člověk fakt má běžet takovou dálku. Ale prdla je špatná kalesa. Chceš, že by napalil? Když toho je asi píčovina. Byl Francouz. Noble v týhle čtvrtý. Prdele i... To je zatím takový špinavý čtvrtě, tady to je takový hezký. Jejda kurva. Tady?
Já už jsem selek. This is going to go bad for you. Confess, and you'll save us all some grief. Oh, I didn't do nothing. So help me, Bob. Miss Evie, we kept buying drinks. The next thing I know, they say I burnt someone. Oh, Nigel. I had one too many and lost all my things. They must be scattered all about. Oh, and there's a knife out there too. Could you get him before the Rosses do? Yeah! Shut up! Okay. V této budově. Dáme v té budově. Musí prohledat ze zhora dolů. Do prdele. Something?
Must be something here somewhere. Someone's made it in here! Who's she? Looks familiar. No prdele, brát. Tak mě zmáč, vole. Kurpa, to se nezvajde. Dobře, takže ještě jednou. Tudy cesta byla dobrá. Dělej. Tak, ty vole, kurňa, to nás byla dobrá akce. Before the chief inspector arrives. Do toho. Right, lads, find some evidence before the chief inspector arrives. Dělej. Something
was here a minute ago. I seen it at the corner of the yard. Ty vole, nevšímej si ho. Běž od něj pryč. Tady nějaký strýda neprobudí. Se zdrhnout, nejlépe. Prchem. Kurňa, to byl driák. Yarina. Like a buckle.
That's not a place to hide a woman. Your labor. We must free ourselves from this slavery to survive. We must rise up. Bring in the evidence. This do seem somewhat positive. And what evidence are you holding this man? Why, on, Sergeant? I believe at a minimum you need a body. We can't find a thing, Inspector. You botched another one, Sergeant. Tak, dobrý. Vítneme na mapu, kde máme vlak. Takže tady. Dáme fast travel. A... Seems a letter has come for Jacob. Dressed to the nines, are we? Tak dámy a pánové, to bude se pro dnešek všechno, pro dnešní epizodu. What an enjoyable day. Za shlédnutí, simply delightful. Za sdílení, za lajkování, za komentáře, za všechno jsem rád. A uvidíme se v dalšího dílu, kde zase spohneme trochu s těma misema a po případě bychom něco dobili. Nechci to natávat přes hodinu, ty videa přepak jsou dlouhý, takže takhle ta hoďka bude tak akorát. Tak jo, děkuju a uvidíme se v dalšího dílu. Čau.